Ještě předtím, než přišel zlatý věk MMA, bylo vrcholem pro svět bojových sportů vzájemné porovnávání sil v osmičlenných pyramidách. Nejtvrdší, ale také nejobávanější sportovní výzva všech dob. Během jednoho večera musí vítěz porazit tři jiné šampiony. Projektem Octagon Underground Last Man Standing chceme jednak vstoupit na nové pole bojových sportů, ale především chceme upřít pozornost na fantastický sport a hlavně bojovníky, kteří jsou v Československu na světové úrovni, aniž by o nich někdo věděl. Přinášíme turnaj, jaký tady už roky nebyl. Sen milovníků starých časů K1. Když jsme jako děti sledovali legendy, jako jsou Peter Ertz, Ernesto Hust, Badr Hari, Jérôme Lebanner, Mark Hunt, Ray Sefo, anebo domácí legendy Pavel Hakimajer, Petr Vondráček či Jan Soukup. Na vítěze čeká fantastických 10 000 euro. Já mám 80 zápasů. Nejvíc, co jsem kdy v životě zarobil za pyramidu, to bylo 6 000 dolarů. Tu dostanu 10 000. Osmičlená pyramida je svatý grál bojových sportů. Lakcie, tvrdé údery, tvrdé kopy, Mortal Kombat. To je něco také, jak si maraton nezdá, ultramaraton. Je to strašně těžký, ale dá v sobě tu sílu a tu energii do dalšího zápasu. Další koleno, ještě jedno na hlavu, další do těla. 8 mužů na začátku vstoupí do ringu. 7 z nich však nakonec padne. Jen jeden zůstane na konci stanu. A pouze jeden se stane šampionem. Octagon Underground, Last Man Standing. Turnaj Octagon 21 otevře souboj dvou pérových vah, které prošly Octagon výzvou. Michal Miguel Konrád a proti němu za Slovensko Igor Lukačovič. Lukačovič má v Octagonu za sebou zatím pouze neúspěchy. Nepodařilo se mu protlačit do finálového zápasu 5. série Octagon výzvy ani vyhrát svůj první profesionální zápas na půdě Octagonu. Tentokrát nastupuje na poslední chvíli za týmového kolegu Marka Kvasnicu. Asi Michal sa bude tlačiť na zem, na to som ja pripravený a už sa nechajte prekvapiť, ak som si prichystal pre neho špecialitky. Bude krvavá jatka. Jeho soupeřem však bude muž, ktorý sice že prohrál 4 z posledních 5 zápasů, téměř v každém tom zápase byl tím lepším bojovníkem. Připravil som od prohry s Tichotou, takže som jenom čekal nejaký zápas a som rád, že môžu zápasať už. Konrádovi chybí kousek toho pověstného zápasnického štěstí, co se chystá napravit právě v souboji s Lukačovičem. Já jsem připravený, ať přes čímkoliv, tak budu reagovat dobře. Igor Lukačevič přichází jako trošku náhrada za svého kamaráda z gymu Kvasnicu, který možná ukončil kariéru po všech těch problémech, kdy musel několikrát nám zrušit zápas. Přejeme mu samozřejmě vše dobré, ale pojďme se bavit o Igorovi. Jak vidíš jeho šance v tomhletom prvním zápase celého večera? Tak to je do krutke vyzeral sebavedomo, ale posledně jsme ho mali možnost vidět na zápase s Hvězdom, kde prehral na TKO. No a ja som zvedavý, čo si on do tohto zápasu priniesie, pretože s Hviezdou som videl u Lukačoviča také dosť veľké rezervy, hlavne v tej práci na tej zemi. A naopak Konrád je veľmi dobrý zemiar, presvedčil o tom aj v podstate poslednom zápase s Tichotom, aj keď ho prehral. Ale do momentu, kedy dostal armbar, v podstate dominoval tomu zápasu, kontroloval ho a bol lepším zápasníkom. Takže som zvedavý, čo si Lukačovič pripravil a čím chce prekvapiť Konráda v tomto zápase. No tak asi to svojí dobrou pravu, protože on má ránu ve své ruce a je to jedna z možností, jak samozřejmě pro něj nachytat Michala Konráda, který měl nešťastné ty poslední zápasy. Igor bude muset, myslím si, vydržet velký tlak, který určitě Michal bude chtít přinést, anebo jej možná zaskočit na úvod zápasu, kde Michal přeci jenom možná může být nervózní a samozřejmě Konrádovi tady
dá se říct, už tak trošku jde o kariéru, protože všichni říkají, kdyby neporazil Igora, tak co už chce dělat. Je to hodně přísný soud, ale takový prostě na všech sociálních sítích, ať už odborníci nebo fanoušci, v podstatě vyřkli, takže i na Michala je ten tlak určitě velký. No, je to ako hovoríš, on má za sebou tri porážky, aj keď naozaj s kvalitnými súperimi, Legiersky, Bahník a Tichota. A ako som hlavne spomínal, ten posledný zápas s Tichotom, to tam to bolo proste o Miguelovej chybe, on v tom zápase naozaj dominoval, bol stále v hornej pozícii a Tichotovi sa tam podaril armbar, v podstate bola jediná možnosť, ako otočiť ten zápas v tom treťom kole a to sa stalo. No a teraz sa bude musieť dostať na víťaznú vlnu, uvidíme, ako sa vysporiada s tým tlakom, preto akože si spomínal, štvrtá prehra v rade a ešte so superom, ktorý má skóre 0-2 z posledných zápasov, to by asi moc neprospelo v jeho kariére. No je to, jak říkáš, především ten zápas s Kubou Tichotou musí Michala strašlivě mrzet, protože jak s Legerským, tak s Bahníkem to bylo v prvním kole, byť s Legerským to začátku nevypadalo taky vůbec špatně. Ale tam se budoucí šampion v oktagonu teprve rozhlížel a rozjížděl. Bylo to na oktagonu 11. No chci ti ubezpečit, že jestli se budeme bavit o tom, kdo nejlépe, v úvozovkách nejlépe, protože to je vždycky sporné pracovat s váhou, tak je to Michal Konrád. Na váze 66 a dnes 80 kg. No, luxusné. Takže ako sme počuli, Michal Konrád výborne s nabranou váhou v oktagóne. Tu na vidíme oboch borcov. Výškový rozdiel minimálny, tak minimálny výrazný favorit na Tip Sport je Michal Konrád. No a uvidíme, ako sa zhostie do roli favorita. Aj keď po troch prehrách v rade, typujúci mu verili absolútne a Kuhl skresol na 1.15, čo ho dáva do role absolútneho favorita Lukačoviča na absolútneho outsidera tohto otváracieho zápasu dnešného večera. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové, máme před sebou první zápas turnaje Oktagon 21. Vaším rozhodčím bude Michal Popelák. Pojďme si společně dnes večer představit poprvé oba borce. Nejprve Modrý roh. 26 let, 66,2 kg na váze, 177 cm. Lugauricio Combat Gym pod trenérem Vladimírem Lendvajem. Má na svém kontě mezi profesionály jeden zápas, v něm odcházel jako poražený. Účastník páté série Oktagon výzvy za Slovensko Igor Lukačovič. Červený roh, 28 let, 176 cm, 66 kg na váze, Gorilla MMA tým pod trenérem Pepou Králem, Filipem Miňovským a Patrikem Balogem. Má na svém kontě 13 zápasů, 5 vítězství, 8 porážek. Za Česko v červeném rohu Michal Miguel Konrád. Pánové, chci vidět čistý, férový zápas. Poslouchejte moje instrukce, pozdravte se, vraťte se zpět do svých rohů. Děkuju. Igor měl hodně přísný ten závěrečný stare down a začíná nízkými kopy na přední nohu. Do toho relativně širokého postoje. Miguel nemá tu svoji nohu nějak zvlášť strčenou dopředu. Teď clinch, ve kterém vidíme kolena a možná první pokus o strh Igora. Začala agresivně, daleko jinak, než jsem čekal teda. A to je možná ten moment, kdy zkouší trošku Michala přivítat jinou taktikou, než on by očekával a bude se snažit využít toho, že může být Konrád opravdu po těch porážkách rozhozený. Možno, že chce prekvapit takovou nějakou hned velkou agresivitu, lebo naozaj tam dal několik kolen tom klinči. Uvidíme teraz, jako si povede na tom pletivé. To znám, to ukáže o rozložení těch fyzických silů oboch borcov. Jako si spomínal, Michal Konrád skvěle nabral váhu do tohto zápasu a uvidíme, jako to zúročí. Ne, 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 ne,
tam Lukačovič dobre bráni, má tam tie konadové ruky vyťahnuté, minimálne jednu má vždy chytenú, takže nedovoluje mu sa dostať dolu pod jeho nohy, respektíve pod zadok, aby sa Konradovi ho podarilo ľahšie stlačiť, ale tam bol krátky lákeť od Konrada. A už sme zhruba minútku svedkami také klinčovačky a teraz Kačovič otočil Konrada na pleťu a uvidíme, čo tam predvede, či sa pokusí o nejaké povolenie úderi, alebo bude chce preniesť súboj na zem. Bola to tá prvá možnosť. A znovu ten calf kick, to je několikátý a další. A teď už jde Konrád po tom, co mu jde nejlépe. A to je opravdu ten wrestling, ať už na pletivo, anebo vzít svého soupeře dolů. A teď by měla být vidět ta váha a převaha Michala Konráda a určitě i zkušenost. Protože 13 proti jednomu, to je velký rozdíl. Počtu zápasů mezi profíky. Byť je Igor relativně zkušený, co se týká amatérské scény. A promiň, dostává první tvrdé údery v polovině. Těžké, kola. Uvidíme, či sa Lukačovičovi podarí postaviť, lebo z tejto pozície posledný zápas prehral a treba povedať, že s výrazne slabším zemiarom, ako je Konrad. Takže toto je určite situácia, v ktorej sa Lukačovič nachádzať nechce a snaží sa všemožne postaviť, ale Konrad ho zatiaľ kontroluje. Dává lokty, nepříjemné údery. Teď už sa dokázal postaviť a i zbavit se toho tlaku. No a jde vidět na Michalovi Konrádovi, že ten výkon je zatím takový zadržený. To je úplně jiný výkon, jestli pamatujeme před rokem proti Tichotovi na Octagon Prime 3. To je bez 15 dnů, je to přesně rok. To bylo úplně jiné flow. Tady Michal zvažuje, chci říct, téměř každou akci. Teď si krásně hodil pod sebe a přelezl do toho half guardu. A spoustu času, 90 vteřin do konce prvního kola a Igora pod sebou. Dobrá, tam dal jeden háčik, vyzerá, že si tam robí miesto na ten druhý, ale zatiaľ Lukačovič na tom pletive a ale vyzerá, že tam má založenú tú ruku hlboko. Odtiaľ toto nie je moc vidieť. No, to je čistý škrcení. Tohle to Igor Lukačovič bude... Ne, no, tak Michal Konrad nakoniec ukázal svoje kvality a v podstate ako náhle sa dostal na zem, už si odkontroloval tú pozíciu, dostal sa na chrbát Lukačovičovi a utiahol rýznej čovkom a vrátil sa na víťaznú vlnu, čo je pre ňoho extrémne dôležité. Ale vidíte, že Igor má obrovský problém s touhletou pozícií. Nedokázal sa moc poučiť a v podstate ze stejného místa prohráva i po druhé. Aj rozhodne bude musieť popracovať na tej zemi. Tu nás sme videli, že v podstate sa nechal natiahnuť, ani tam nejak nebojovalo tú ruku, že by ten lákeť chcel stiahovať, prípadne si tlačil bradu do tej jamky, kde je lákeť, kde by sa dal trocha urobiť nejaký priestor a Michal Konrad si, ako som spomínal, pripísal veľmi dôležité víťazstvo v prvom kole na rear neck choke. Dámy a pánové, po 4 minutách a 6 vteřinách známe prvního vítěze dnešního turné a na Real Naked Choke se jim stává Michal Mikel Konrád. Tak velká gratulace. Díky, šepis. Možná ten chránič, jestli, aby se ti líp mluvilo. Jak moc těžké tohle bylo psychicky, protože zdálo se nám, že jsi to cítil prostě v tom prvním kole minimálně na začátku. Hele, cítil jsem kopačku do přirození trošku, ale jak mluvíš o tlaku, není to tlak.
Já jsem chtěl kompletně změnit hlavu, protože myslím, že trénuju dost a chyba je tady. Tenhle zápas jsem si hodil úplně, jako jestli to užít, proč se z toho stresovat. Nastoupil jsem úplně s pocitem, jak kdybych jel na pytli. A vyšlo to, takže tohle je ta cesta asi. Ono to tak konec konců teda vypadalo příští úci k Igorovi, že to bylo jednostranná záležitost, kromě toho kolene, tam, kam si říkal, stalo se vůbec něco, co ti to znepříjemnilo, tuhle tu procházku růžovým sadem? Chtěl se pojem, že startovávat, ale dobře kontroval. Dvakrát se mi trošku probliklo, ale řekl jsem, už to vzdát prostě nemůžu. Kdybych teďka prohrál, tak si myslím, že už bych se na to vykašlal. Viděli jsme pár kalfkiků na tu přední nohu. Bylo to něco, co si začal vnímat, mám pocit? Ano, cítil jsem to, to sami jsme chtěli koupat my, ale říkám, trvá mi to, než to do té hlavy dostanu. Chtěl jsem zkusit postoj, neplašit hned na zem, to mi vyšlo a teď budu jenom postupovat a věřím, že začíná nová éra pro mě. OK, děkujeme moc. Miguel Show je zpátky. Chytroho sem dáj, chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice Kamaride. Víš, kdo je ve 84? No, vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opaskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ja ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na oktagon.tv.